Kedy si dá to? Známe, že na toľko vnúkáte, nestali sme. Ja som restoval. Nestali sme na toľko vnúkáte. Vítajte. Hej, hej, hej. Toto odložte, toto odložte. Premastiť. Toto odložte. Prešené ľudy. Ja to chytím hlasiť. Hoďte, my. Vypláca to musíme. Počkáte. Počkáte, my vám to nevypijeme. Ide nejedev. Ujem. V rámci 30. ročníku festivalu masopustních tradic Strání 2017, když jsem procházel kolem vás, už někteří byli velmi netrpěliví, tady dokonce paní jedna říkala, je to v pohodě, ještě tam není moderátor, tož to nemůže začat. Paní, to se mýlíte, ve Strání to může začít, ani když není moderátor, ani když nejsou účinkující. Protože tady jsou účinkující úplně všichni. Vy přijdete do jakéhokoliv domu, do jakékoliv sednice, do jakéhokoliv baráčku, každý má doma určitě nějakou tu šavli schovanou, ať už po dědečkovi nebo po stričkovi, protože ta tradice je opravdu velmi dlouhá. Každý vám dá koblížek nebo nějakou obchůzkovou dobrotu a každý vám zavdá štamprlu slivovice. Tady není účinkujících, tady je domácích. Vítejte ještě jednou ve Stráni a velký potlesk všem organizátorům tohoto velkolepého setkání. Stalo se tradicí, že vždycky tady ve Strání fašank trvá 5 dní. Je to neuvěřitelné. Začal už včera večer programem pro domácí, bude pokračovat dnes tady představením souborů jednotlivých, ať už to budou zahraničáci z Belgie, z Antwerp, Langewippen, nebo z Uhersko-Brodska Olšava, z Břeclavy k nám zavítal národopisný soubor Břeclavan, ze Slovenska pak 2 soubory, Dětva a z Borského Mikuláše Slza. No a samozřejmě nebude chybět ani domácí folklorní soubor Jaurina. Já jenom zjistím, kolik je hodin, protože autorem celého toho fašankového klání je pan doktor Popelka, který řekl, že přesně 13.30 přijde sem, a 13.30 to vypukne. Máme posledních 60 vteřin. Takže si poskočte, zavdejte si, podívejte se, kdo má u sebe pleskačku a přesně za 60 vteřin začneme.